počkat. Počkám, až to naběhne. Tak jo, já vás zdravím od našeho dílu této série, kdy hráme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemine. Dneska budeme hrát hru, která se jmenuje Helmut. Myslím, Helmut, já. Helmut. Helmut, by mě tyčko mimo. Tahle hra jsem dneska dostal k jednomu nejmenovanému časopisu. Jak podle názvu, jak už víte, tak je to v češtině, takže angličtinu nemusíte stavovat, češtinu nemusíte stavovat, je to v češtině, nevím o co jde, je to jenom jediné, co vím, co bylo v časopisu napsané, že je to, že nějaký vědec otevře portál a z toho vycházejí démoni nebo co. Takhle. No já to nechám takhle, já to nebudu to rozlišení zvyšovat, nechám to tak, jak to je. Když se mi to ještě vypilo. Tak to nechám takhle. Dáme play rovnou. Máme výuku. Prý to dobrá. Tak. Pokáda. To je to, ne? Aha, jo, takhle, já musím. Jo, takhle je, takhle. Dobře. Thank you.
postupu stejný jako Grunkle. Co? Dám ještě play, co to bude. Dám ještě. Celkem zábavná hra, mě to jako bude. Tak jo, tady to asi končíme, víte, už se po OCD. Ta hra mě docela jíbaví. Je to dokonce v češtině, což je samozřejmě plus, i když tam jako moc jako nepotřebujete vůbec
Čino, ale je tam, tak to je fajn. Je to jednoduchá hra. Je to tak, je to aj graficky jednoduchá, ale dva hra. Hrozně bych to pro často zhrát, nevím kolik to stojí, ale když koupíte časopis, tak to máte zdarma, že? Takže tak. Tak jo, díky moc, že jste mi sledovali, dejte odběr, like, zvoneček budu dát samozřejmě a u příštího videa se uvidíme. Čau, ahoj.